Tak já si myslím, že to byl výborný zápas se skvělým soupeřem. Nám trošičku utek ten začátek, kdy jsme dostali dva góly a to jsme už celý zápas potom tu ztrátu doháněli. Tak my máme tým 25 hráčů a samozřejmě tyhle ty zápasy jsou pro nás, pro všechny velkou zkušeností a skvělou prověrkou pro hráče, takže je skvělý, že takovýhle zápasy můžeme hrát konkrétně s Frölundou a víme, na čem musíme pracovat, aby jsme se zlepšili. I think we came out flying and had a really good first 20 minutes. After that it's a messy game. It's a lot of penalties and it's hard to keep the pace in the game. I think we are playing way better now. We are more into our system and working together, playing five guys together than the first game. We were really spread out.